Vážení vážení pánové, dobré ráno. Dovolte mi, abychom vás přivítali v prostorách České spořitelny na dnešní vernisáži výstavy Teatru Brno, která bude mít kulturní program. Jeho prvním bodem bude filmová projekce našeho bratislavského kamaráda, kolegy Lubomíra Štecka o lidech výtvarnících z ateliéru Měnského a z ateliéru bratislavského. Hlavně to projekt dlouhodobější skladá se z dvoch různých skupin lidí. Vyberali jsme artistov, tí, kteří nesú mentálne postižení a ľudie, kteří se dostali do nejakých psychických problémov v priebehu života, čiže sú to i my všichni tady, co sa vidíme. A brněnské hanteč, to je těžká makačka na budí. Yes, where jsem letěl z New Yorku, gonot na Malorku, bylo to stavářku větrno, dál vexel na Brno. Jak jsem dole švízl slatinu, vzpomněl jsem rodinu, děda tady kdysi šepcová z pekla makše to patří. České spořitelně, že nám umožnila realizovat dnešní kulturní program v těchto prostorách. Děkujeme magistrátu města Brna a zahraničnímu odboru za podporu naší výstavy. Já děkuju za takovou hojnou účast. My jsme rádi, že každá vernisáž, která tady je, k jakékoliv výstavě, kterou máme na Janské, tak je veselá, je plná hostů, plná inspirace. Dnešek toho nebyl výjimkou. Takže děkuji i vám, děkuji pořadatelům a rád bych vás pozval na malý raut v předsálí. Dnes jsme si připravili, že svatého Martina, tak svatomartinské víno. Můžete ochutnat.